Že kluby nedostali peníze od státu a vidíme, že kriminalizování na ministerstvu školství dělá velký problém, tak se snažíme klubům pomoct, protože nemůžou financovat děti, nemůžou financovat mládež. Na příští týden oslovíme všechny sportovní svazy, kluby, oddíly, které působí na území našich krajů s výzvou, že jsme ochotni pomoci poskytnout bezúročnou zápůjčku. Ty sportovní kluby a svazy dostávaly prostřednictvím ministerstva školství ty finanční prostředky vždycky na přelomu března a dubna. Nyní se píše červen a pořád se slibuje, že už něco dostanou a pořád se tak neděje. Tak opravdu od nich je ta zpětná vazba pozitivní, protože pokud do toho kraje nevstoupí a nepomůžou, tak se budou zavírat sportoviště. Pokud někdo odejde z nějakého sportu, byť na nějakou krátkou dobu, tak už se k tomu sportu vůbec nemusí vrátit a to může být ten následek a my nesmíme v žádném případě toto dopustit.